prosím tě, já se tě zeptám na pár otázek k tomu plesu. Máš jakou představu zhruba, kolik stojí, nebo jaký jsou ty náklady vůbec na ten ples, zhruba kolik, já nevím, stojí pronájem sálu, kapela, aby vůbec ty lidi se tam mohli bavit? Tak když to vezmeme tak z pohledu té kapely a toho zázemí, tak ve Strci nás to stojí 9600 zhruba. Plus teda kapela, to bude nějakých 8000, takže jen tady ty náklady na to jsou 18 000, což se takhle zdá jako hodně velká částka, ale zase musíme počítat, že nám něco pokryje lístky, něco nám dá k dobru tombola, protože tam budou opravdu asi hodnotné ceny, co tak zatím víme. A pak ještě třeba jídlo, a to se na sebe vydělá samo, takže to do těch nákladů asi není potřeba úplně počítat. Jo. No, když jsme o té tomboly, tak víš zhruba, kolik tam bude cen, co to bude za ceny, jenom orientačně aspoň? No, to asi nechám jako překvapení, protože tombola to bude ještě taková třešnička na dortu. Takže se rozhodně máme na co těšit všichni. Určitě. Když to na plese lístky, kolik budou stát? Jak to je s tou cenou? Tak je to dražší, levnější než loni třeba? Nebo... Je to o dost levnější než loni, s tím, že tam ještě právě máme zvýhodněné vstupné, když se to koupí, myslím, že je to do 10. listopadu, tak je to za 130 korun, tak teda to přehoupne na 150. Pro členy klubu přátel a sdružení máme 130 bez rozdílu času. A potom ještě pro skupiny, respektive pro skupinu 4 a více lidí máme každý za 130, takže je to kapela Bůh. Nevím, jestli frontman nebo prostě člen té kapely je Luděk Strašák. To znám z Proglasu, ne? Je z Proglasu a hlavně je to výborný hudebník. Jestli znáš nebo jsi někdy slyšel o těch jeho muzikálech. Něco jsem zaslechl. Tak jako ty jsou taky výborné, takže já si myslím, že kapela bude kvalitní. Tak. Plesu jako takovýmu. Proč ho vlastně vůbec děláme? Nebo proč ten ples, jako proč... Přece máme dost velkou prezentaci na internetu, ne? Tak proč ještě ples? Tak právě protože signály jsou vlastně virtuální sítí, je to takový kontakt mimo realitu, no mimo vidění se z očí do očí, tak právě proto, aby naši uživatelé měli možnost se vidět i mezi sebou a poznat vlastně ty ostatní uživatele, které neznají takhle i face to face, jak se říká. Takže když tam třeba, já nevím, se často hádám s jedním nikem Maximilian Rex například. Tak máš jedinečnou možnost ho pozvat na ples a vyříkat si to z očí do očí. Tak uvidíme. Tak Maximiliáne, přijdeš určitě taky? Ve dvou tam budete lítat a všechno to zařizovat? No a to je právě šance pro vás. Přihlaste se mi a můžete nám pomoci s organizací, s výzdobou a se vším, protože dobrovolníky ty opravdu potřebujeme. A co třeba, já bych chtěl dělat za barem, jako tam jako... No za barem to je taky práce pro dobrovolníka, takže Ondro, seš tam jedně. Najdete, buď to mě napište na marketing@signaly.cz nebo pod nikem Anenka. Skvěle, tak pište Anence a nebo na marketing. Takže my pro vás zase připravíme do budoucna, v krátké době nějaká videa, takže nás určitě sledujte a myslím, že vzhledem k tomu, co jsem dneska viděl a slyšel tady na signálech, tak se máme všichni na co těšit. Takže zatím ahoj.